Na to!
David. Jo, dobře, dobře, šoupo teďka. No padne věř, pojď. Pojď, Adam. Dobře.
Záda, Honzo, jo, pozor! Pojď, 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 Pokračuj!
postavit dopadu. Balón, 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 balón,
Honzo, nahoru. Ťuk, Honzo, ťuk. Ešte. Dlouhé. Pojď tam, Maťo. Pojď tu, Maťo. Vůbec nemá na vůbec. Otoč to, Ana! Krásný balón! Víš, k tomu balónu, ale... Ty vole, víš, Třeba. Pojď ještě! Rychle! Musíš protěhneme! Hej! Dano! Pojď!
Pojď, pojď, Sílo! Dobře, Sílo, dobře! Ano, pojď! Pokračuje! Hej, to mám, kdo nemáte! Ano, mám! Pojď pro to! Jo! Nech to dál tu! Vyčkem toho! Do nohy si to dej v klidu! Dělejte tady! Nemoníre!
Pojďte ještě, pojďte! Čiva, ty mu to dáš, to je za... Martine, Martine! Zastup, no. Nádherně!
mimou. Thank you.
bylo tři Dobrý, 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 dob
Još! Čas, dostani to! Šitači, musíš reagovat, Martine, rychlej! Proč se s ním pereš? Zároveň to! Zdravíš! Zdravíš! Tady je George, to je brázo. Dávej, dávej! Dobře. Dobře.
Pojď, Ričí. Yeah.
On to nechňalku! Jdeš! Věď, neboj se ho! Věď, ty vole, nevypouštěj to! Pojď to sám, jdu, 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 jdu. Volajně.